pravá 4 plus další fleky, 100, levá 1 delší, 200 přes, levá přes, dlouhý full, 100, brzda vpravo, klouže retarder, levá 5, pravá 6, levá, klouže mi do retarder, a pravá 2, 80, levá 3 minus, 70, pravá 1, 250, brzda u cedule, levá 4 odboč, 20, pravá 7 delší písek, do levé 4 středem, 50 pravé, bacha na kostky klouže, levá 7 minus za balík, 250, brzda klouže, levá 6, klouže brzda, levá 6, 70, 6 středem, 70, levá 3 plus delší, klouže full, 80, pravá 2 delší, tyč, 30 brzda, levá 5 plus dlouhá, brzda bude levá 5 plus dlouhá, 40, pravá 4 málo dlouhá, ven, a pravá 3 full dlouhá, 130, levá 2 dlouhá, málo, full, 100, pravá 2, 100, dlouhá, utáhne 4 plus, bacha dlouhá moc, bacha 4 plus dlouhá moc, 50, levá 6, dlouhá, 100, pravá, do levé 1 delší, do pravé 1 probrzdí, 2 minus, málo rychlá, 100, pravá 2 delší, zůstaň, brzda, 100, retarder, levá 4, pravá 6, levá, retarder, vino, 80, levá 1 delší, 70, levá 1 najeď, a levá 3 plus, rychlá, delší, do pravé 2, 150, dlouhé, full, 100, vpravo, horizont delší, full, do levé, 100, levá 1, brzda, 100, retarder, levá 3, do pravé 8, do levé 4, bude netož, 70, pravá, 120, pravá ven, 70, pravá 2 plus full, 120, brzda, retarder, pravá 6, do levé 7, do pravé 5, retoč. 70. Odboč. Levá 4, rychlá. Šoto řeš. Do pravé. 100, brzda dřív. Levá 1, 60, pravá 8, jino. 50. Levá 6, 7. 50. Levá 4, řeš. Brzda. 30, levá 8, 20, levá 8, 20, pravá 4, půl, 60, pravá 7, 60, pravá 7, bacha středem, tady středem, bacha na ní, 50, pravá 3, delší, konec řeš, brzda do levé 6, 50, bacha kopne, pravo levá 1, 80, pravá 3 minus, středem úzká, levá 3, váže pravá 5 plus, bude hned pravá 5 plus za tu levou trojkou. Pravá 5 plus teď, do levé 2, 150, horizont full, 100, horizont brzda, 80, pravá 7 řeš, pravá 7 minus, brzda, 80, pravá 1 full, 50 přes, pravá 2 full delší, 50 pro brzdi, horizont do pravé 1, brzda 70 pravé, do levé 7 středem. Váže pravá 7 dlouhá, váže levá 8 dlouhá. 200. Levá 2 tyče full. No, levá 2 tyče full, váže pravá 2 plus delší. 180,
levá jedna minus, váže pravá, do levé půl, 80, probrzdi, levá 3 minus, 80, brzda, pravá 7, dlouhá ven, probrzdi, brzda, pravá 7, dlouhá ven, 50, pravá 4, dlouhá, možná půl, 70, levá 8, dlouhá, do pravé 1, a pravé 3 minus, a pravé 5 plus, dlouhé, a 5 plus bude teďka na konci. 250, levá 1, cíl, půl, brzda 80, levé